Miloš Hubáček, boj o Filipíny. Část 13. V noci z 24. na 25. října 1944, tedy tři operační skupiny rychlých letadlových lodí třetího loďstva spolu se všemi bitevními loďmi a křižníky viceadmirála Willise Lího, plavidly dosud, dosud nesformovaného 34. operačního svazu, směřovaly na sever. K utkání s uskupením letadlových lodí nepřítele. U průlivu San Bernardino nezůstal nikdo. K rozhodnutí admirála Holzyho vydat se všemi silami, které měl k dispozici na sever, v ústřeti Japonskému Severnímu svazu, sice přispěla hlášení pilotů o velkých škodách způsobených Kuritovu Střednímu svazu za bitvy v Subiánském moři, ale Holzy měl proto i další důvody. Dobře věděl o kritice, která se snesla na viceadmirála Spruana se poté, co dovolil japonskému loďstvu uniknout v bitvě ve Filipínském moři. A nestalo se to jednou, že ve střetnutích, ve kterých hráli rozhodující lodi, roli letadlové lodi, byla japonská námořní uskupení zle prošramocena, ale nakonec se zachránila. Tak tomu bylo v bitvách v Korálovém moři, u Midveje, u nových ostrovů, u ostrova Santa Cruz. Holzy byl rozhodnut, že už se to nesmí opakovat. Nepřesné zprávy leteckého průzkumu oznamujícího složení Ozavova svazu napovídali, že zahrnuje všechny zbývající letadlové lodi japonského loďstva, což znamenalo, že je nejnebezpečnější ze všech japonských uskupení blížících se krajet. Některá hlášení pilotů hovořila o dvou těžkých letadlových a o čtyřech bitevních lodích, jiná dokonce o devíti přesněji neurčených velkých lodích. Navíc Severní svaz, na rozdíl od Kuritova středního svazu, dosud nebyl napaden ani ponorkami, ani letouny, takže byl v plné síle. Holzi v okamžiku, kdy činil zásadní rozhodnutí, ještě netušil, že Severní svaz je vlastně obětovaná návnada, že měl všeho všudy stovku palovních letounů, z nichž většinu ztratil při dopoledním náletu na operační skupinu kontraadmirála Shermana a že pokud se týká bitevních lodí, plují v jeho sestavě pouze Ise a Hyuga, jejich palebná kapacita je snížena odstraněním zadních dělových věží. A stále měl na mysli rozkaz admirála Nemice, že naskytneli se možnost zničit hlavní síly nepřátelského lodstva, je to jeho prvořadým úkolem. Tato možnost se nyní objevila. Admirál Holzy a štáb třetího lodstva, tedy své klíčové rozhodnutí postavili na chybném odhadu sil nepřítele. Ve skutečnosti mnohem nebezpečnějšího soupeře, než byl ozavou v severní svaz s letadlovými loďmi bez palubních letounů, představoval kuritův střední svaz, a to přes všechny do té doby utrpěné ztráty. To však bohužel ve večerních hodinách 24. října v mapové místnosti v lajkové New Jersey nikdo nevěděl. Poté, co znechucený Mitchell opustil mapovou místnost Lexingtonu, a odebral se do své kabiny, jeho náčelník štábu, komodor a Bjork, si z vlastní iniciativy začal ověřovat, jak je to vlastně se středním svazem viceadmirála Kurity, o který Holzi v podstatě ztratil zájem, když byl objeven ozavu v severní svaz. Zakrátko Björk obdržel hlášení průzkumných letounů z Independence, oznamující, že Kurita pluje k průlivu San Bernardino, a letecké útoky, který mu musel přes den čelit, jej evidentně nezdeptali tak, jak se všeobecně věřilo. Po 11. hodině večerní to další hlášení ještě potvrdila. Znepokojený Bjork a operační důstojník 38. svazu fregatní kapitán James Fletley se shodli, že je nezbytné, aby bitevní lodi viceadmirála Lího přehradili koritový cestu do Filipínského moře a Tlajeckému zálivu. Oba proto odešli za Mičerem, probudili ho a snažili se ho přimět, aby Holzi mu doporučil vyslání bitevních lodí k průlivu San Bernardino. Mitchell se pouze otázal. Má admirál Holzi informace leteckého průzkumu? Ano, odpověděl fregatní kapitán Fletley. Pak, kdyby potřeboval moji radu, tak mne o ní požádá. Pravil Mičer a znovu ulehl. Faktem je, že 38. operační svaz měl dost síly na to, aby se mohl postavit oběma japonským operačním svazům, střednímu i severnímu, současně. I bez, bez bitevných lodí, které by zůstaly čelit Kuritovi, by tři operační skupiny letadlových lodí nepochybně dokázaly ozavovo uskupení zničit. Ale, jak již bylo řečeno, Holzy přecenil sílu ozavy a podcenil možnosti Kurity. Věřil, že má na dosah příležitost s konečnou platností zničit poslední letadlové lodi nepřítele a nehodlal tuto šanci ohrozit tím, že nechá silné uskupení bitevních lodí strážit průdy v San Bernardino a spolu s ním k jeho letecké ochraně jednu z operačních skupin letadlových lodí. Agresivní a tvrdohlavý Holzi se rozhodl a nebylo síly, která by jej přiměla rozhodnutí změnit. Omlouvá ho jedině skutečnost, že o Ozavovi neměl dostatečné přesné informace. Mohl se dovnívat, že Severní svaz je mnohem mocnější, než byl ve skutečnosti, a proto nechtěl před střetnutím s ním oslabit svou vlastní údernou sílu. Ale, jak jsme viděli, viceadmirál Lee na základě stejných informací odhadoval situaci daleko přesněji než velitel loďstva a jeho štáb. Mnoho komplikovaných faktorů se spojilo ve večerních hodinách 24. října 1944 a výsledkem bylo, že lest, na kterou spoléhal plán Show 1, se zdařila. 65 bojových plavidel třetího lodstva mířilo Filipínským mořem na sever, aby se utkalo se 17 loďmi Japonského severního svazu. Za nimi zůstávala volná cesta pro čtyři bitevní lodi a šest těžkých a dve, dva lehké křižníky viceadmirála Kurity, kterým teď už jen lodi viceadmirála Kinkejda mohli zabránit do dosažení laického zálivu. Přitom Kinkade až do sedmé hodiny raní 25. října pevně věřil, že jeho severní bok je spolivině chráněn mocným uskupením bitevních lodí 34. operačním svazem viceadmirála Lího. Kincaid, stejně jako admirál Nimitz ve vzdáleném Pearl Harboru, byl přesvědčen, že Holzy dal 34. svaz sformovat již v odpoledních hodinách 24. října. Proto, i když přišla Holzyho depeše oznamující, že odplouvá na sever se třemi skupinami, Kincaid zůstával klidný. Holzy měl v tu dobu tři operační skupiny letadlových lodí, s těmi tedy vyráží na sever, zatímco čtvrtá operační skupina Lího 34. svaz zůstává strážit průdy v San Bernardino. Už proto, že se o jejím odplutí depeše nezmiňuje. Bitva v Surigauském průlivu. V ranních hodinách 24. října jižní svaz viceadmirála Shojiho Nishimury opouštěl Suluské moře a kolem jižního cípu ostrova Negros Pokračoval na východ do Mindanajského moře a k Surigauskému průlivu. V tu dobu těžký křižník Mogami katapultoval jediný letoun, který se na lodích svazu nacházel, aby proskoumal situaci v Lajetském zálivu. Jeho pilotovi se podařilo nad záliv proniknout a v 6.50 hlásil rádiem. Spozorovány čtyři bitevní lodi a dva křižníky v jižní části zálivu. V oblasti výsadku se nachází okolo 80 transportních plavidel. V blízkosti Surigalského průlivu jsou čtyři torpedoborce a několik torpedových člunů. Kromě toho, v pozici asi 40 mil jihovýchodně od Lajet je 12 letadlových lodí a 10 torpedoborců. Byla to první zpráva o situaci v Lajeckém zálivu, kterou toho dne japonská uskupení získala střednímu svazu viceadmirála Kurity byla postoupena až kolem druhé hodiny odpoledne. Kuritu v náčelních štábu kontradmirál Kojanagi později potvrdil, že to byla vůbec jediná informace o nepříteli, kterou Kuritu svaz dostal v průběhu celé operace. I když nebyla přesná, jasně z ní vyplývalo, že spojenecké lodstvo u ostrova Lajet je několikanásobně silnější než Nishimurův svaz. Je možnost jen dohadovat, jakou představu měl viceadmirál Nishimura o výsledku střetnutí za takového nepoměru sil. Víme jen, že pokračoval dál tak, jak mu bylo přikázáno. Někteří z japonských autorů v této souvislosti uvádějí, že Nishimura, i když to nedal ani slovem najevo, těžce nesl smrt svého syna námořního důstojníka, který nedlouho předtím zahynul na Filipínách. Nyní, přestože si byl vědom toho, že se pouští do beznadějného boje, nespěčoval se. Byl připraven zemřít za císaře stejně jako jeho syn. Velitel amerického sedmého lodstva a středofilipenského útočného svazu, viceadmirál Thomas Kincaid, dostal ráno 24. října první zprávu leteckého průzkumu oznamující, že japonský jižní svaz vplouvá do Mindanajského moře a v dopoledních hodinách byly ještě několikrát potvrzeny. Nepochyboval o tom, že japonské uskupení směřuje k Surigaoskému průlivu, kterým se pokusí proniknout do Lajeckého zálivu s největší pravděpodobností v nočních hodinách z 24. na 25. října. Krátce po 24. října uvedl Kincade do plné pohotovosti všechna bojová i výsadková plavidla podléhajícího velení. V severní části Laického zálivu se v tu dobu nacházelo 28 velkých dopravních lodí typu Liberty. Na Kinkejdu v rozkaz se k ním připojili tři z výsadkových vlajkových lodí a lehký křižník nešvil. Na jeho špalubě se stále ještě zdržoval generál MacArthur. Kolem této skupiny vytvořili ochranný kruh, kruh torpedoborce a hlídková plavidla. Současně Kincaid přikázal, aby po západu slunce žádná loď neopouštěla lajecký záliv, ani do něj nevplouvala. Ve 1445 nařídil kontradmirálu Jessemu Ollendorfovi veliteli skupiny palebné podpory 7. lodstva sformovat v severní části Surigalského průlivu linii bojových lodí, která se připraví na noční střetnutí s nepřítelem. Olendorf a jeho štáb v čele s kapitánem Richardem Betsem okamžitě začali připravovat plán bitvy. Jakmile byl v základních rysech vypracován, Olendorf povolal na palubu těžkého křižníka Louisville, který byl jeho vlajkovou lodí, Kontradmiráli Weilera a Berkeho, Berkyho chtěl mít jistotu, že oba důstojníci, kteří budou v nadcházející bitvě velet silným uskupením, budou přesně vědět, co od nich očekává. Žádný z nich neměl podstatnější připomínek, ale oběma dělal velkou starost nedostatek potřebné munice především 356 mm a 406 mm průbojných granátů pro hlavní děla bitevních lodí. Původně, když ještě spojenecké vrchní velení hodlalo obsadit ostrov Jap, byly bitevní lodi 7. loďstva určené k jeho předinvaznímu ostřelování. Proto byly jejich muniční sklady ze 77,3% naložení tříštivou municí, k ničení pozemních cílů a jen 22,7% zásob činili průbojné granáty, které jediné mohly prorážet pancéřování velkých bojových plavidel nepřítele. Když byla operace proti ostrovu Jap zrušena a sedmé lodstvo vysláno proti Lajet, úkol jeho těžkých lodí zůstával nezměněn. Neměli svádět boje s lodstvem nepřítele – to bylo záležitostí mocného třetího lodstva admirála Holzyho, ale osilovat pozemní cíle a podporovat invazní vojska. Obdobně na tom byly i doprovodné letadlevé lodi sedmého lodstva. Místo torpéd a těžkých pum byly v jejich muničních skladech převážně pumy určené k ničení pozemních cílů a živé síly nepřítele. Viceadmirál Kincaid výslovně prohlásil, že sedmé lodstvo nebylo připraveno na boj s nepřátelským lodstvem. Ale v odpoledních hodinách 26. října se zcela neočekávaně situace vyvinula tak, že boj s bitevními loďmi a křižníky nepřítele bylo třeba postoupit. Ohlendorf, Weiler a Berkey se proto shodli, že v muničních výtazích bitevních lodí bude před zahájením bitvy připraven dostatek průvojních granátů pro pět prvních salv a těžká děla nezahájí palbu, dokud se nepřítel nepřiblíží na vzdálenost 16 až 18 kilometrů, zaručující největší pravděpodobnost zásahu. Průbojné granáty byly výhradně určeny k napadení bitevních rodí Japonského svazu, chráněných nejsilnějším pancéřováním. Pohotově budou i tříštivé granáty, ani těch už nezbylo na zbyt. Při ostřelování laického pobřeží jich bylo spotřebováno 58%, které budou užity, jakmile se objeví na dostřel menší nepřátelská plavidla. Stejná situace, pokud se týkalo složení munice, byla i na těžkých křižnicích 7. lodstva. Zásoba 203 mm granátů pro jejich hlavní baterie tvořilo ze 66% příštivé střelivo. Bohužel chybějící průbojné granáty pro nejtěžší děla nebylo možno rychle doplnit ze skladišť zásobovacích muničních lodí. Do této doby dorazily do Lajského zálivu jen dvě. Jedna nevezla 406 mm munici vůbec a druhá měla pouze 48 průbojových granátů. Ale i když nedostatek průbojné munice byl vážným problémem, Orlendorf, Weiler i Berkey zůstávali optimisty, znali sílu nepřítele a měli nad ním tak výraznou převahu, že o výsledku bitvy žádný z nich nepochyboval. V souladu s Kinkádovým rozkazem měli hlavní Olendorfovi síly přehradit severní výjezd ze Suringalského průlivu ohraničovaný na, západě, na západní straně pobřeží Lajet a na východní malým ostrovkem Hibusun a ještě dál na východ pobřežím ostrova Dinagat. Průliv byl v těchto místech široký 12 mil. Nejseverněji Ohlendorf umístil linii šesti bitevních lodí. Byla to Pennsylvania, Kalifornia, Tennessee, Mississippi, Maryland a West Virginia, které měly křižovat ve směru západ-východ ústím průlivu. Skupině bitevních lodí velel kontradmirál Weiler. Dvě a půl míle na jich před linií bitevních lodí byla na levém boku rozmístěna skupina tří těžkých křižníků Louisville, Portland a Minneapolis a dvou lehkých Denver a Columbia. Tomuto uskupení velel kontraadmirál O'Rendorf osobně z můstku Louisville. Na pravém boku u pobřeží ostrova Laet byla umístěna druhá skupina tří křižníků, americké lehké křižníky Phoenix a Boys a australský těžký křižník. Shropshire, které velel kontradmirál Berkej. Křižníky měly stejně jako bitevní lodi proplouvat v účinných sektorech v kurzu západ-východ. Přestože se od spojeneckého vylodění na lajet ještě žádné japonské ponorce nepodařilo do lajetského zálivu proniknout, kontradmirál Ohlendorf nechtěl nic riskovat, proto k ochraně bitevních lodí ponechal šest torpedoborců divize X fregatního kapitána Hubarda. Levou skupinu pěti křižníků vedeným Louisvillem chránila 56. eskadra torpedoborců kapitána Rolanda Smuta o devíti plavidlech rozdělených po třech do tří sekcí. K pravé skupině křižníků kontraadmirála Berkeyho náležela 24. eskadra kapitána Mc McMenese o šesti torpedoborcích aby vyloučil nebezpečí kolize s jinými plavedly operujícími v průlivu, Berkey přikázal kapitánu McManesovi držet se u pobřeží a proplouvat podél něj v kurzu sever ji. Ještě jedno uskupení torpedovorců sehrálo významnou roli v bitvě u Surigalském prův, v průlivu. Byla to 54. eskadra kapitána Jesse Cowarda, veterána boju o kanál. Sestávala ze sedmi téměř nových plavidel o výtlaku 2100 tun a odpoledne 24. října, předtím, než viceadmíra Kincaid loďstvu nařídil připravit se na bytu s blížícím se japonským svazem, vykonávala protiponorkovou hlídkovou službu. Čtyři její torpedoborce strážili výjezd ze Surikovského průlivu mezi Lajet a ostrovkem Hibusun Jeden hlídkoval v úžině mezi Hybusunem a severním koncem Dinakatu a dva mezi ostrovy Dinagat a Homonhon. Kontraadmirál Ohlendorf 54. eskadru do svých bojových plánů nezahrnul, neboť v rámci lajecké operace podléhala veliteli Jižního útočného svazu viceadmirála viceadmirálu Wilkinsonovi. Jakmile však kapitán Coward zjistil, čemu se schyluje, nehodlal v žádném případě zůstat stranou. Dva torpedoborce nechal hlídkovat mezi Dinagatem a Homonhomnem a pět torpedoborců rozdělených do dvou divizí nabídl kontraadmirálu Olendorfovi. V 1950 odeslal Olendorfovi depeši. V případě hladinového kontaktu z jihu plánuji okamžitě provést torpedový útok a poté se stáhnu, abych vám uvolnil prostor. S vaším svolením v krátké době předložím bojový plán. O 15 minut později Olendorf souhlas udělil a ve 20.08 již kapitán Cowart odeslal na Louisville hrubý náčet plánu s tím, že podrobnosti oznámí co nejdříve. Veteráni, kteří sloužili na palubách spojeneckých válečných lodí operujících v Tichomoří, často s hořkostí vzpomínali na katastrofu, která se odehrála v noci z 8. na 9. srpna 1942 u malého ostrovku Savo blízkosti blízkosti kanálu. Eskadra japonských křižníků pod viceadmirálem Guiničím Mikavou se tehdy střetla se dvěma nedostatečně připravenými uskupeními spojeneckých pravidel a výsledkem bylo potopení tří amerických a jednoho australského těžkého křižníku, a další americký těžký křižník byl vážně poškozen. Chyby, které zavinili porážku u ostrova Savo, nehodlal kontradmirál Ohlendorf opakovat a na nadcházející noční bytu se proto dobře připravil. Protože neměl k dispozici letouny pro noční průzkum, vyslal rychlé motorové torpédové čluny do Mindanejského moře, kde měli hlídkovat na přístupek na přístupek Surigalskému průlivu. Další početná skupina torpedových člunů byla připravena u jižního pobřeží ostrova Panaon. V průlivu samém na Japonce zaútočí torpedoborce a poté zahájí palbu bitevní lodi a křižníky. Viceadmirál Kincaid Olendorfu v plán schválil a přesvědčen, že Holzyho bitevní lodi chrání u průlivu San Bernardino jeho severní bok, ani on neměl důvod k obavám o výsledek střetnutí šest spojeneckých bitevních lodí, čtyři těžké a čtyři lehké křižníky, 26 torpédoborců a desítky torpedových člunů byly připraveny přivítat dvě japonské bitevní lodi, jeden těžký křižník a čtyři torpédoborce. Ve dnech 21. až 23. října dorazila do laického zálivu eskadra 45 motorových torpedových člunů 7. lodstva které velel fregatní kapitán Bowling. Připluli z 1100 mil vzdálené základny Mios Wendy, doprovázeny třemi zásobovacími loďmi a jejich prozatímními základnami na Filipínách se stal přístav Liloan na severní výběžku ostrova Panaon a zátoka San Pedro v severní části Laeckého zálivu. V poledne 24. října obdržel Bowling příkaz viceadmirála Kinkeida, aby co největší počet svých člunů přesunul do jižní části Surigaovského průlivu a do Mindanajského moře, kde budou posetnění vykonávat hlídkovou službu. Zpočátku musel Bowling ohlásit, že má k okamžitému nasazení pouze 20 člunů, na ostatních se po dlouhé plavbě k Filipínám objevily různé závady, a zejména motory vyžadovaly opravu. Jakmile se však posádky ve zdrcující většině vedené mladými záložními důstojníky dozvěděli, že se blíží japonské loďstvo a čluny se mají podílet na rozsáhlé bojové akci, opravy byly dokončovány v horečném tempu. V mnoha případech bylo uděláno jen to nejnutnější, aby byla plavidla akceschopná a nakonec ze 45 jich mohlo být užito 39. Po celé odpoledne buráceli v Léckém zálivu motory těchto rychlých malých pravidel, přesunujících se na jich Mindanajskému moři. Bowling je rozdělil do 13 skupin po třech a rozmístil v jižní části Surigalského průlivu a v Mindanajskému moři až k ostrovům Bohol a Kamiguin. Před setněním již byli všechny skupiny v určených pozicích s úkolem pátrat po nepříteli a jakmile bude spozorován, okamžitě podat hlášení a zaútočit na něj torpédy. Večer 26. října byly v Surigaovském průlivu a v Mindanajském moři téměř ideální podmínky pro užití motorových torpedových člunů. Vál slabý severovýchodní vítr, který jen na čas sídlil při dešťových přeháňkách jinak byla kladina, hladina klidná, téměř nehybná. Srpek měsíce vrhal matné světlo a když po půlnoci zmizel, rozprostřela se ingoustová tma. Šluny proplouvaly ve vymězených sektorech nízkou rychlostí, aby nezanechávaly světelkující stopu a veškerá pozornost se soustředovala k matnicím radiolokátorů na kterých se mělo objevit nepřátelské loďstvo. Podle plánu Show 1 měl jižní svaz viceadmirála Shojiho Nishimuri dorazit před rozedněním 25. října, což bylo asi ve 4 hodiny 30 minut do Laeckého zálivu v blízkosti tak Taklobanu. V tuto dobu se měl na severu objevit střední svaz viceadmirála Kurity, a obě uskupení měla udržet současně na spojenecká nákladní a transportní plavidla schromážděná u vyloďovacích pláží. Koordinace postupu obou japonských svazů byla pro úspěch akce základním předpokladem. Že tento předpoklad vzal za své, Nishimura zjistil, když byl kolem půl sedmé večer 24. října seznámen s obsahem depeše, kterou Kurita sděloval admirálu Toyodovi. Kurita ji odesílal v 16 hodin, že ho podstatně zdrželi v Suribajském moři nálety amerických palubních letounů. Situace se tím od základu změnila, ale Nishimura pokračoval dál tak, jak určoval původní časový rozvrh operace. Jedinou alternativou byl pro něj návrat, ale i kdyby o něm uvažoval, tak ho musel zavrhnout ve chvíli, kdy před 19. hodinou obdržel Toyodův rozkaz, nařícující všem silám podílejícím se na laeckém operaci, vrhnout se do útoku ve víře v boží pomoc. Ve 20.30 Nishimura informoval Koritu, že ve 4 hodiny ráno následujícího dne už bude v laeckém zálivu v prostoru Dulagu. Asi ve 22 hodin byl Nishimura seznámen s depeší, kterou Kurita oznamoval štábu spojeného loďstva, že pronikne do Lajckého zálivu v 11 hodin příštího dne. O něco později dostal Kuritovu depeši, tentokrát určenou přímo jemu, ve které velitel středního svazu stanovil místo a čas svého setkání s jižním svazem v 9 hodin ráno 25. října severovýchodně od ostrova Suluán. Po této vyměně depeší sice zůstávalo mnoho nejasné. Mnohé závislo na náhodě či na zbožných přáních jejich odesilatelů. Ale jedno viceadmirál Nishimura už věděl jistě, že se do Lajeckého zálivu musí probíjet sám. Od Kuritova středního svazu nemůže čekat žádnou pomoc a pokud šlo o druhý úderný svaz viceadmirála Šimi, který ve skutečnosti bylo možno považovat za součást Jižního svazu, neboť podle Toyodových pokynů měl operovat v těsné součinnosti s ním a řada autorů jej také takto označuje, o tom neměl žádné zprávy a proto nemohl počítat ani s jeho podporou. Ve 22 hodin 30 minut Jižní svaz proplouval Mindanajským mořem v prostoru mezi ostrovy Bohol a Kamiguin. Bitevní lodí Yamashiro a Fuso s torpedoborcem Shigure se drželi u pobřeží Boholu, zatímco těžký křižník Mogami s torpédoborci Asagumo, Yamagumo a Michi Michishio vysunutý dopředu, pluli poněkud jižněji. Ve 22.36 rádia na radiolokátor člunu PT-131, náležejícího k jedné ze dvou skupin torpédových člunů, lídajících mezi Boholem a Kamiguinem, ohlásil Yamashiro a Fuso. PT-131 a další dva čluny okamžitě vyrazili do útoku rychlostí 24 uzlů. Ve 22.50, již měli nepřítel na dohled, byl vzdálen asi 3 míle. O dvě minuty později zahledla torpédové čluny hlídka na Shigure. Zatím s výjimkou raního náletu palubních letounů, který jej však nijak vážně neohrozil, měl Nishimuru svaz klidnou plavbu. Teď se situace rázem změnila. Pro japonského viceadmirála a jeho lodi začínaly první minuty tragédie, nazvaná bitva v surigaovském průlivu. Okamžitě po spozorování torpedových člunů nařídil Nishimura ostrý obrat doprava. Zatímco se čluny snažili rádi jen hlášení a teď už na 100% ověřeném kontaktu s nepřítelem, ve 22.54 se rozzářil japonský světlomet a ve stejnou dobu je začal svými 127 mm děli ostřelovat šigure. Čluny ve vysoké rychlosti kličkovaly a pokládali ochranou kouřovou clonu, přičemž neustávali v úsilí přiblížit se k nepříteli na vzdálenost, která by umožnila zaútočit torpédy. To se však vzhledem k divoké palbě japonského torpédoborce nepodařilo a PT-152, zachycený v paprsku světlometu, byl prvním plavidlem zasaženým v bitvě v Surigalském průlivu. Nepřátelský granát zničil ho 40 mm dělo, jednoho muže z 15 šilné posádky zabil a tři zranil. Další granát prolétl trupem PT-130, který se snažil ohrožení PT-152 zahalit kouřem. Granát naštěstí neexplodoval, ale tlaková vlna vyřadila z činnosti vysílačku. Jakmile se čluny skupiny číslo jedna, která zahájila boj na přístupek k průlivu, dostali z dosahu nepřátelské palby, PT-130 zamířil nejvyšší rychlostí k druhé skupině torpédových člunů, nacházející se poblíž ostrova Kamiguin, aby hlášení o kontaktu s nepřítelem mohl odeslat jejím prostřednictvím. To se stalo deset minut po půlnoci a o čtvrt, později, o čtvrt hodiny později je obdržel kontradmirál Ohlendorf. Zatímco Shigure a bitevní lodi Yamashiro a Fuzo odrazili první útok, těžký křižník Mogami se třemi torpedoborci proplul kolem ostrova Kamiguin nespozorován. Obě části Nishimurova svazu pokračovala v severovýchodním kurzu rychlosti asi 18 uzlů a ve 22.30 Nishimura oznámil Kuritovi a Shimovi, že postupuje podle plánu. Znovu byl japonský svaz spozorován u malého ostrovku Limasava, západně od Panaonu, třetí skupinou amerických torpedových člunů ve 2350. Dva její čluny vypálili 15 minut po půlnoci na Mogami po jednom torpédu. Křižník nezasáhli. A poté, co je začaly hledat japonské torpedomoty, světlomety zmizely ve tmě pro palbou torpedoborce Yamagumo. Asi 40 minut po půlnoci se obě části Nishimurova svazu západně od Panonu spojily. V nové formaci tvořili torpedoborce Asagumo a Mišičio Mish předvoj, 4 km za nimi půla bitevní lot Yamashiro, chráněná po stanách torpedoborci Shigure a Yamagumo. O kilometr dál následovala Fuso a kolonu uzavíral křižník Mogami. V jednu hodinu ráno 25. října Nishimura odeslal rádiovou depeši, kterou dával jak Koritovi, který v to dobu již vyplul ze zálivu San Bernardino do Filipínského moře, tak i Shimovi, který plul Mindanajským mořem ve stejném kurzu jako Nishimura a zatím se držel asi 40 mil za ním. Dával na vědomí, že v jednu hodinu 30 minut minne ostrov Panaon a poté pronikne do Laeckého zálivu. Současně oznamoval, že se setkal s několika nepřátelskými torpedovými čluny, ale jinak mu není situace nepřítele známa. Po celou dobu, co nižší moru v Jižní svaz postupoval k Surigaovskému průlivu a poté průlivem na sever, musel odrážet nájezdy motorových torpedových člunů. Situace se v podstatě příliš nelišily. Po navázání kontaktu s nepřítelem se čluny na něj pokoušeli zaútočit a zároveň odeslat hlášení o jeho pozici. Vystřelená torpéda bohužel ani v jednom případě nenašla cíl, a když byly čluny osvětleny japonskými silnými světlomety a ohroženy intenzivní palbou, ustupovaly pod ochranu rychle vytvořené kouřové clony. Krátce po druhé hodině raní, 25. října, ve chvíli, kdy japonský svaz minul jižní pobřeží ostrova Panaon a nabral kurz s sedem zálivů přímo na sever, jej napadlo několik skupin torpedových člunů v rychlém sledu za sebou. Jako první zautočila skupina číslo 6 a když byla odehnána dělovou palbou, vysílala čtyři torpéda skupina číslo 9. PT-493, který se snažil krýt kouřovou clnou, ústup japonskou dělostřelbou zasaženého PT-490, sám utrpěl tři zásahy 127 mm granáty. Byla zcela zničena jeho navigační místnost, Dva námořníci zabiti a pět raněno. Největší nebezpečí však představovala díra proražená vedeně člunu. Situaci zachránil podustojník Brunel, který se vrhl do zaplavovaného podpalubí a otvor provizorně ucpal svou záchrannou vestou. Omezil tím v rozhodující chvíli přítok vody natolik, že člun ještě dokázal vlastní silou dosáhnout ostrova Panaon, kde najel na břeh. Protože na ostrově se nacházela japonská posádka, velitel poručík Brown spolu s ostatními muži přenesli na pevninu kulomety, pušky a granáty a celou noc hlídkovali připravení k tvrdému boji v případě, že je Japonci objeví a napadnou. Krátce po rozhodnění přirazil k ostrovu jiný torpedový člun, a poručíka Brauna a jeho muži odvezl do bezpečí. PT-493 se však zachránit nepodařilo. Za přílivu sklouzl do moře a v hluboké vodě se potopil. Posádky ostatních plavidel v Léckém zálivu si dlouho poručíka Brauna dobírali tvrzením, že považoval za potřebné provést na Filipínách vlastní vylodění a vytvořil si svoje vlastní předmostí. Jako poslední spozorovala ve 2 hodiny 22 minut Nishimuru Svaz 11. skupina torpedových člunů umístěná v Surigalském průlivu. Když je radar ohlásil, byly japonské lodi od skupiny vzdáleny asi 11 mil. Její veličel, poručí Gleeson, Okamžitě oznámil navázání kontaktu veliteli 54. eskadry torpédoborců kapitánu Cowardovi. V zápětí obdržel odpověď doporučující, aby se čluny raději držely stranou, neboť k útoku se chystají torpédoborce mířící vysokou rychlostí na jich nepříteli v ústrety. Tím skončila první fáze námořní bitvy v Surigaovském průlivu. Sednutí Japonského jižního svazu s americkými motorovými torpédovými čluny. I když se malým plavidlům nepodařilo žádným ze svých torpéd japonské lodě záhnout, jejich časná, přesná a pravidelná hlášení o postupu nepřátelského svazu měla pro kontradmirála Ohlendorfa obrovský význam, neboť vyloučila překvapení obdobné tomu, jež bylo hlavní příčinou porážky spojenectvého loďstva u ostrova Savo. Kolem půlnoci se pět torpédoborců 54. eskady kapitána Kauerda ještě nacházelo na výchozí čáře v severní části průlivu. Poté, co zašel měsíc, vše zahalila tma a ani s pomocí nočního dalekohledu nebylo možno nad téměř nehybnou hladinou průlivu dohlédnout dál než na dvě až tři míle. Přestože byla hluboká noc, teploměr ukazoval 27 stupňů a jen umělý vítr vytvářený pohybem lodí poněkud ochlazoval horní paluby. Námořníci, jejich stanoviště se nacházela v podpalubí, se koupali v potu, neboť i když byli Kavardovi doborce, teprve nedávno uvedeny do služby, neměli ještě stejně jako téměř žádná americká loď v té době klimatizační zařízení. Po půlnoci dostali všichni muži posádek kávu a sendviče a pokud to bylo možné, střídali se na horní palubě alespoň ke krátkému osvěžení. Všechny informace o blížícím se japonském svazu byly z Olendorfova vlajkového křižníku Louisville okamžitě postupovány velitelům jednotlivých skupin spojeneckých bojových plavidel a dostával je i kapitán Kauart. Ve dvě hodiny 6 minut Kaward nařídil nejvyšší stupeň pohotovosti. Bojová stanoviště byla obsazena, a lodi se rozdělili do dvou skupin. Na východní straně průlivu u ostrova Dinagat zaujali postavení torpedoborce McGowan, Melvin a kovardův vlajkový remej. <těk> na západní straně u lajeckého pobřeží zbývající dva McDermott a Monsen pod taktickým velením fregatního kapitána Filipse eh, na McDermatu. Velitele všech svých lodí kapitán Coward instruoval, aby při útoku udržovali rychlost 30 uzlů, útočili na nepřátelská plavidla samostatně a pouze torpédy. Bylo totiž jasné, že 127 mm děla torpedoborců nemohou japonské bitevní lodi vážněji ohrozit a kromě toho by neúčinnou palbou zbytečně odhalovala vlastní pozici. Útok měl být proveden klasickým způsobem, kdy torpédoborce použijí své nejnebezpečnější zbraně dřív, než nepřítel zahájí palbu těžkými děly. Dál Cowart nařídil, aby se po odpálení torpéd lodi stáli k ostrovním břehům a uvolnili prostor k útočným operacím ostatním, ostatních amerických uskupení. Ve 2:30 Cowart vydal rozkaz vyrazit na jich rychlosti 20 uzlů. Ve 2:40 se na obrazovce radio, radiolokátoru McGowanu objevily světlé body, označující linii nepřátelských lodí vzdálenou asi 18 mil. Nishimuru Svaz v tu dobu změnil formaci. Všechny čtyři torpedoborce pluli v čele a za nimi v kilometrových rozestupech Yamashiro, Fuzo a Mogami. Po odražení nájezdu torpedových člunů se půl hodiny nic nedělo, a možná, že japonský viceadmirál a jeho důstojníci už věřili, že průlivem proplují bez dalších potíží. Vše se změnilo ve 256, kdy pozorná hlídka na Šigure ohlásila tři lodi ve vzdálenosti 4,5 míle. Velký světlomet na Jamaširu vyšlehl do tmy a jeho paprsek klouzal po černé vodní hladině. Tři torbé doborce skupiny kapitána Kouarda však byli ještě příliš daleko na to, aby je našel, ale rychle se blížili. Coward plul rychlosti 25 uzlů a právě začínal obracet doleva, aby dosáhl nejvýhodnějšího postavení k odpálení torbét. Ideální úhel, ve kterém měla směřovat k cíli, byl mezi 40 a 60 stupni. Ve 2.57 oznámil Coward rádiem, že jeho vlajková loď Remej si bere na starost první velký cíl Meg Gowan a Melvin II a Philipsova skupina se má zaměřit na třetí velkou nepřátelskou loď a menší plavidla. Ve 259 vydal Coward poslední rozkaz: Pálte, jakmile budete připraveni! a současně zvýšil rychlost na 30 uzlů. Vzdálenost mezi Gowardovou skupinou a japonskou konou se krátil, zkrátila na 7,5 až 8,5 7 tisíce metrů, když světlomet konečně našel Remeje. Dál už se čekat nedalo. Během 75 sekund opustilo torpédomety tří kavardových lodí 27 torpéd. Okamžitě po jejich vystřelení Remey, McGowan i Melvin ostře obrátili doprava, klíčkovali a halili se kouřem. Ještě než obrat dokončili, začala je ostřelovat děla Yamashira a japonských torpedoborců. Aby si jim dělostřelcům ulehčili zaměřování, vystřelili nepřátelské lodi Světlice, ale americké torpedoborce unikaly rychlosti 35 uzlů a dařilo se jim to tak úspěšně, že ani jeden nebyl zasažen. Ačkoliv si viceadmirál Šimona musel být jist, že torpedobor se předtím, než začaly ustupovat, vypálili torpéda, z nevysvětlitelných důvodů nepodnikl žádný manévr, aby se jim vyhnul. Kolona byla stále v nezměněném kurzu. A ve 3.09. se ozvala detonace. Jedno torpédo zasáhlo bitevní lot Fuso, která hned na to znatelně zpomalila a vybočila z kurzu. Torpédoborce McDermott a Monsen, fregatního kapitána Philipse, zpočátku směřovali přímo na jich, vzdáleny asi tři kilometry od léckého pobřeží. Japonské lodi je zachytili na svých radarových obrazovkách ve 254. Philips měl v úmyslu přiblížit se k nepřátelské koloně na vzdálenost asi 7000 metrů. Když kapitán Kovert oznámil, že vystřelil torpeda a stahuje se, Philips pokračoval ještě několik minut v nezměněném kurzu a ve 3.08 začal obracet o 50 stupňů dole, doleva, aby mohl zaútočit. V tom okamžiku Japonci spustili divokou palbu. Soustředili pozornost zejména na Monsen a během tří minut v jeho blízkosti dopadlo šest salv. McDermott vystřelil svoje torpéda ve 3.10 a Monsen o minutu později. Tentokrát viceadmirál Nishimura reagoval blesku rychle a nařídil dva za sebou jdoucí obraty o 90 stupňů, kterými se snažil z jejich pravděpodobných drah uniknout. Ale jak se v zápěti ukázalo, bylo to pro japonský svaz mnohem lepší, kdyby bylo by to pro japonský svaz mnohem lepší, kdyby tak neučinil a zůstal na původním kurzu jako před deseti minutami, když útočil kapitán Kovert. Provedené obraty totiž přivedly jeho doprovodné torpedovorce přesně tam, kam směřovala americká torpéda. Ve 3.20 se objevily záblesky označující zásahy. Podrobné zjišťování po válce odhalilo, že to byla s největší pravděpodobností torpeda McDermottu, která zasáhla tři nepřátelské torpedovorce. Yamagumo explodoval a prakticky v zápětí se potopil, Myšičího se zatím držel nad vodou, ale jeho situace byla kritická a Asagumo skončil s odtrženou přídí. Jedno z torpéd Monsenu zasáhlo bitevní lot Yamashiro, nezdálo se však, že by ji vážněji ublížilo. Po skončení útoku McDermott a Monsen ostře změnili kurz doprava a zmizeli směrem k Vznikla tak neočekávaná komplikace. Hlídky na McDermottu zahlédly mezi torpédoborcem a pobřežím dva torpédové čluny, a současně radista hlásil, že zachytili jejich žádost o povolení k odpálení torpéd. Velitelé torpedových šunů však ne, včas nerozpoznali, že mají na mužce vlastní plavidla a jen naléhavá dvakrát za sebou vyselená výzva McDermottu odvrátila hrozící neštěstí. Ale Japonci nehodlali odvážné útočníky nechat tak snadno uniknout. Jeden z, jeho, z jejich světlometů našel Monsen a okamžitě začaly kolem obou torpédovorců dopadat granáty, některé tak blízko, že explozemi vzednutá vodní tříž zalévala jejich paluby. Nakonec však obě lodi dosáhly bezpečí bez nejmenšího poškození. Celkem vystřelili kovadový torpedovorce v Surigalském průlivu 47 torpéd. Když kapitán podával kontraadmirálovi Orlendorfovi hlášení, měl za to, že se jim podařilo zasáhnout tři japonské lodi. Ve skutečnosti jich zasáhly pět a pro tři z nich je mezi ně zahrnována i bitevní lot Fuzo, to mělo katastrofální následky. Kontrálminál Ollendorf ve svém hodnocení útoku eskadry kapitána Koveda napsal, že byl skvěle naplánován a dobře proveden. Pokud měl viceadmirál Nishimura před hodinou po odražení útoku torpedových šunů dojem, že se mu snad přece jen podaří do rajského zálivu proniknout, tak poté, co kovadoví torpedoborce zmizeli z dohledu a jeho vlajková loď Yamashiro míjela těžce poškozené a prakticky už neovladatelné Mičišio a Sagumo, nad Yamagumem se už zavřely vody, musel ztratit iluze. Ve 3:30 odeslal viceadmirálům Koritovi a Shimoti poslední depeši. Naléhavé bojové hlášení číslo dvě. Nepřátelské torpedové čluny a torpedoborce na obou stranách severního vjezdu do Surgálského průlivu. Dva z našich torpedoborců torpédovany a ochromeny. Jamaširo zasažena jedním torpédem, ale její bojeschopnost nesnížena. Text Depeše uvádí historik kontradmirál Morrison a je zajímavá pro svou nepřesnost. Když ji Nishimura odeslal, tak si ještě z největší pravděpodobností nebyl informován o potopení Yamaguma a vážném poškození Fusoa. Svědčí proto i fakt, že ačkoliv bytovní loď Fuso opustila formaci a zpomalila, její velitel kontradmirál Masami Ban dostával od Nishimori rozkazy, jako kdyby půla stál na svém místě v linii ostatních plavidel. To vš nejhorší však na velitele japonského jižního svazu teprve čekalo. Ve 254, v době, kdy se kapitán Coward a fregatní kapitán Phillips chystali k odpálení torpéd, kontradmirál Berkey, velící pravé skupině křižníků strážících věz ze Surigaonského průlivu, přikázal mezilodním rádovým spojením veliteli 24. eskady torpédoborců kapitánu McManesovi, po zahájení útoku postupujte ve dvou skupinách. Do té doby se držte u pobřeží. Ve 3.02 radiostanice McManesova vlajkového torpedoborce Hačínce přijala Berkejho rozkaz. Zahájte útok podle linie západního pobřeží a následujte ostatní skupiny. Při návratu držte severní kurz a kryjte se kouřem. Podle předchozího kontradminálova rozkazu McManes Menes, rozdělil svých šest torpedoborců do dvou skupin po třech. První skupině velel osobně a tvořili ji Hutchins, Daly, Bejš. Torpedoborec Hutchins byl prvním plavidlem své třídy vybavený podpalubním bojovým informačním střediskem. Kapitán McMans řídil nyní útočnou akci z tohoto střediska místo z obvyklého velitelského stanoviště na můstku. Umožňovalo to, aby bez jakéhokoliv zdržení dostával všechny potřebné informace, středisko promptně zásobovalo nezbytnými údaji i obsluhy palubních děl a torpedomatů. Druhou skupinu tvořil australský torpedoborec Agrunta a americké Killen a Bale. Taktickým velením této skupiny McMans pověřil velitele a runty fregatního kapitána australského královského námořníka Buchenena. Obě skupiny se nyní hnali na jich, kde právě končil útok eskadry kapitána Kovarda. Ve 3.23 vypálil Arunta ze vzdálenosti asi 6 km první čtyři torpéda na japonský torpédobore Gure. Nezasáhl. O dvě minuty později vystřelil Kilen pět torpéd na Yamashiro. Když velitel Kilenu, fregatní kapitán Korei, rozpoznal japonskou bitevní loď, blesku rychle přikázal obsluhám torpedometů nastavit ponor torpéd na 7,5 metru. Odhad byl naprosto správný a po válce velitel torpedoborce Shigure, frekatní kapitán Shigeru Nishimo, prohlásil, že jamaširo zasáhla torpéda s hlubokým ponorem, která s demolováním jeho kýlu doslova a dopísmene zlomila velké lodi páteř. Bitevní loď si se pokračovala v plavbě, ale bezprostředně po zásahu její rychlost klesla na pět uzlů. Prakticky současně s Kilenem vystřelil pět torpéd i Bale. Všechna však cíle minula. Skupina McMense, Mense, která zatím pokračovala rychlostí 25 uzlů dále na jich, provedla ve 3.29 obrad o 180 stupňů a vypálila první salvu torpéd. Pak se men Menes vrátil na jižní kurz a net na to, aby se k nepříteli ještě více přiblížil, znovu změnil kurz, tentokrát na východ. Japonskou kolonu stále změřující na sever nyní tvořili tři lodí. Jamaširo, které se podařilo zvýšit rychlost na 15 uhlů, těžký křižník Mogami a torpedovorec Shigure. Za nimi se začaly stahovat zpět k jižní části průlivu dva poškozené torpedovorce. Michishio a Asagumo. Na ně zahájili ve 3, 40 všechny tři McManusovy torpedoborce palbu svými 127 mm děly. O 9 minut později však přišel rozkaz kontraadmirála Berkeje, Berkejho, nařující McManusovi útok zastavit a vrátit se. Kontraadmirál měl obavu, že zdrží se McManus, dostane se pod palbu amerických bitevních lodí a křižníků, která měla začít v několika minutách. Ještě předtím, než se dala McMinnesova skupina na ústup, Hutchins vypálil pět torpéd na japonský torpedoborec Asagumo. Ten však právě v tom okamžiku změnil kurz, takže hrozícímu nebezpečí bez děky unikl. Ale místo něj se v dráze řídící se torpéd ocitl další japonský torpedoborec Michishio, těžce poškozený již při střetnutí s eskadrou kapitána Kawerda. Byl to přesný zásah s katastrofálními následky. Po obrovské explozi se Myšičio okamžitě potopil. Po této akci a po výměně několika dělových salv s těžkým přízníkem Mogami se skupina kapitána McMenese stejně jako krátce před ní skupina fregatního kapitána Bukenena stáhla podle lajeckého pobřeží na sever.